Ahoj, ahoj Martine, ahoj Srgi. Já vás vítám u dalšího takovéhohle onlineového záznamu z posoboty. A hlavně ahoj Martine, ty jsi pro nás dneska připravil přednášku na téma, jak propojit PHP, Stan a Latte. Tak asi nebudeme zdržovat, otázky si necháme potom po přednášce. A představ se nám a představ nám tvoje téma. Ahoj. Ahoj. Tak, já bych vám měl představit nástroj, který pomáhám vyvíjet, který využívá PHP Stan na statickou analýzu Latte šablon. A proč vůbec jsme to začali? Nebo prvně se vám představím. Jsem Martin Jonáš, vystupuju pod jménem Mystic hodně na fórech a podobně. A jsem na volné noze, ale primárně pracuji pro Growjob a konec prokrastinace. A proč jsme vlastně teda začali řešit, jak použít PHP Stan na Latte šablony. Když jsme zavedli PHP Stan, tak od té doby většina bugů, který se nám dostanou nějak do produkce, tak jsou v Latte šablonách, protože tam to PHP Stan nechytal. A tak nás napadlo, že by bylo dobrý, kdyby PHP Stan byl schopný zachytit i ty chyby, který můžou být v Latte šablonách. Teď byla otázka, jak k tomu přistoupit. První implementace, které se zkoušely, tak byly založeny na tom, že se nějakým způsobem předkompilovalo šablona do PHP, vlastně tak, jak to dělá Latte standardně, když kešuje. A na ty zkompilované šablony se pak pustil PHP Stan. Tam byly tři hlavní problémy. Úplně tam chybí kontext. Ta zkompilovaná šablona vůbec neví, jaký parametry se do ní z PHP předávají, takže vůbec netuší, s jakýma typama proměnejch pracuje. Netuší, jaký komponenty existují v aplikaci. Pokud tam je jakýkoliv odkaz na komponentu, tak ta šablona nemá tušení, jestli ta komponenta existuje nebo ne. A podobně. Prostě ten kontext, který v kterým je ta šablona renderovaná, tam není. Druhá komplikace je lokalizace chyby, protože ten zkompilovaný PHP soubor zahlásí tu chybu na nějakým víceméně náhodným řádku, kde je nějaký ten výsledný PHP kód a my vlastně nevíme, kde tu chybu hledat v té samotné Latte šabloně. A poslední problém je, že vlastně nestačí jenom spouštět PHP stan tak, jak jsme zvyklí na PHPkový kód, ale musí se tam nějakým způsobem zařídit ta předkompilace a rekompilace při každé změně. Následovalo řešení, které vyvinul Tomáš Votruba, Reveal Latte, který už nějaký kontext sbíralo, ale jenom omezeně, vlastně jenom to, co se přímo předalo do parametru render metody. Vyřešila se tam lokalizace chyb, že už to bylo podobně jako Laděnka, Tracy, je schopná přeložit pozici té chyby na pozici v Latte šabloně, tak stejným mechanismem už se to tady překládá i ty chyby, které se najdou PHP stanem v té zkompilované šabloně. A kompiluje to už PHP stan. Přímo ten modul do PHP stanu si zařídí, že se ta šablona zkompiluje do toho analyzovatelného kódu. Tenhle projekt ale nebyl úplně dotažený a převzal ho Michal Lulčo jako e-fabrika PHP Stan Latte, kde už se začal sbírat kontext celé aplikace, to znamená nejenom z té render metody, ale ze všech přiřazení do template, vytváření komponent a podobně. Lokalizace chyby už tam zůstala teda vyřešená a furt to kompiluje PHP Stan. Loni na podzim jsem se k tomuhle projektu přidal já a začali jsme to trošku rozvíjet, aby to fakt bylo ready na nějaký větší reální projekty. Rozšiřujeme, jaký kontext to je schopný sbírat, o čem to ví a co všechno se dá využít vlastně v rámci té statické analýzy, aby toho objevila co nejvíc a hlásila co nejméně nějakých false pozitiv. Vyvinuli jsme tam možnost, že se to dá různým způsobem rozšiřovat pomocí pluginů, aby se dali pokrýt speciální případy, kdy se něco dělá nějakou magií a ta statická analýza to sama o sobě nedává. A přidáváme další typy chyb, který je to schopný analyzovat
rámci té skompilované šablony. Takže, co ten projekt v tuhle chvíli umí? Podporuje Latte i Latte 3, zná všechny typy parametrů, to znamená, když se v šabloně s jakýmkoliv parametrem pracuje, přistupuje se na jeho property a podobně, tak už se ví přesně, jaký je to typ. Zná komponenty, které vznikají a vytváří se v aplikaci, umí to pracovat s bloky v šablonách a s jejich voláním. Zvládá filtry a funkce, to znamená, ví, jaký filtry a jaký laté funkce jsou pro tu šablonu dostupný a když se použije něco, co neexistuje, tak to nahlásí. Umí to analyzovat odkazy, které se generují, jestli odkazují na něco, co reálně existuje a má to správné parametry. Je tam určitá, byť zatím omezená podpora pro formuláře, to znamená, když se přes šablonu renderuje formulář, tak je to schopný zahlásit, že se renderuje kontrol, který v tom formuláři není. A umí to i inkludovaný šablony. To znamená, pokud se z PHP renderuje nějaká šablona a ta inkluduje další šablonu a něco do ní předává a ta inkluduje další šablonu, tak celá tahle sekvence toho renderování těch inkludovaných šablon se zanalyzuje. S tím, že vždycky tam je ten reálný kontext, který se sesbíral. Pár příkladů, jaký chyby to je teda schopný zachytit. Pokud uděláme překlep v názvu nějakého parametru nebo proměny v šabloně, nebo přistoupíme na něco, co v tom parametru neexistuje, tak nám to zahlásí stejně jako v PHP, že ta proměna není definovaná, nebo že přistupujeme na neexistující property. Je schopný to detekovat, jestli nepoužíváme komponentu, která v aplikaci se nějak nevytváří, nebo jestli nevoláme její render metodu, která neexistuje. Je schopný to detekovat neexistující filtry, nebo to, že se do filtru předává parametr špatného typu. Umíme ty bloky. To znamená, když se nadefinují parametry typu bloku a pak se ten blok volá, tak nám to zahlásí, že se nepředal povinný parametr, že se předal parametr špatného typu a zachytí nám to tady tyhle chyby. Jak jsem už říkal, je schopný to zachytávat odkazy. Jednak jestli existuje ten presenter, který ten odkaz zpracuje, jednak jestli se do něho předávají správně parametry. Jsme schopni pracovat s tím, že když je vytvořený nějaký formulář, jestli ten input, když se renderuje, tak existuje. A jak to teda funguje? Probíhá to vlastně ve čtyřech krocích. První krok je sbírání kontextu. My projdeme celou aplikaci, případně ještě se dá dokonfigurovat, že se projdou některé knihovny ve vendoru a nasbírá se kontext. To znamená, zjistí se, kde se do šablony co přiřazuje, jakýho je to typu, co se kde volá, kde vznikají jaký komponenty, kde se volají jaký rendry s jakýma parametrama a tohle všechno se pozbírá. Následně s tím, že máme tyhle data, se provede kompilace šablon, do kterých se doplňují různý dokumenty a podobně, který tam přidají tu informaci o tom kontextu, plus se provede nějaký preprocessing. Protože kód, který generuje Latte přímo, je neúplně vhodný pro statickou analýzu, protože spousta věcí se tam dělá dynamicky a nejde tím pádem staticky analyzovat. My uděláme preprocessing a tady tyhle dynamické věci nahrazujeme za kód, s kterým si PHP stan umí poradit. Pak v podprocesu spustíme PHP stan, který jede se všema zaregistrovanýma pravidlama, které se spouštějí standardně na PHP. To znamená, ty laté šablony se analyzují úplně stejně jako jakýkoliv jiný PHP kód v aplikaci. A nakonec ty sesbírané chyby se přeložijou na jejich správné umístění v rámci té laté šablony. Ten kontext a jeho sbírání je vlastně ten základ, na kterým tenhle modul běží. V první fázi se pozbírá, co dělá každá metoda v rámci celé aplikace. A pokud je dělá něco, co se týká Latte, to znamená přiřazuje do šablony, volá nějaký jiný metody, které můžou přiřazovat do šablony a podobně, tak tohle všechno se sesbírá. Pak se najdou vstupní body. To v našem případě je
render metoda komponenty nebo nějaká akce presenteru, ale je možný ty vstupní body v rámci těch pluginů dodefinovat, pokud používáte nějaký atypický způsoby renderu. Od tohle vstupního bodu se pak projde celý řetěz volání, to znamená, co všechno se volá z toho vstupního bodu a co se volá z metod, které se volají ze vstupního bodu a tak dále. Takže se pozbírá celý kontext, který vznikne v rámci toho, že se volá ten vstupní bod. A v rámci celého tohle kontextu se pak najdou všechny místa, kde dochází k nějakému renderu šablony, což můžou být explicitní volání renderu, a nebo když jsme v presenteru, tak je to prostě to, že ta akce v tom presenteru vůbec existuje a automaticky se vyrendruje šablona té akce presenteru. Tak, jak to reálně použít? Dá se to nainstalovat normálně přes Composer, jenom require fabrica PHP stan.lacte. Pokud používáte extension installer z PHP stanu, tak tímhle je vlastně hotovo. Pokud ne, je potřeba přidat include těch pravidel. A ideálně kombinovat to s PHP stan nete, který přidává nějaký pravidla a doplňuje nějaký stuby a podobně, který pro nete aplikace i v rámci toho laté umožňují dodatečný lepší kontroly. Jak to nastavit? V základu by to mělo fungovat bez nastavení, ale spousta nastavení výrazně vylepší to, co vám to najde, nebo je schopná odstranit nějaký false errory. Pro laté 2 si můžeme dodefinovat nestandardní makra, protože standardně se to kompiluje jenom s obvyklýma makrama. V laté 3 můžeme přidat extensiony, které se při kompilaci budou používat. Můžeme dodefinovat filtry, tím, že se to definuje stejně, jak kdyby se to zapisovalo v PHP stanu, to znamená, je to buď nějaký název metody, nebo nějaká signatura toho filtru. To stejný pro funkce. Pokud se vám to nechce konfigurovat takhle ručně, tak je možný využít engine bootstrap, což znamená, že my definujeme nějaký PHPkový soubor, který nám ten engine vytvoří. To můžeme buď napsat ručně, tím, že vytvoříme laté engine a prostě standardně ho donastavíme. Vlastně to, co bylo na té předchozí stránce, to jenom udělá za nás v rámci konfigurace, ale je možné si to napsat ručně tady. Ale co hlavně jde udělat, je, že si to vytáhneme z kontejneru aplikace. To znamená, zavoláme si klasicky Bootstrap aplikace, vytáhneme si kontejner, z něho template factory a z toho si vytáhneme už to předkonfigurovaný laté, který je nastavený úplně přesně stejně tak, jak ho máme v aplikaci. Pokud chceme sbírat kontext mimo samotný analyzovaný kód, to znamená tu složku, nad kterou přímo spustíme PHP stan, tak je potřeba dodefinovat collected paths. Je to z toho důvodu, že když by se nějaký třeba proměnný přiřazovaly do šablon mimo tu analyzovanou složku, tak ten modul by o tom nevěděl a v rámci té analýzy by typy těch proměnných byly buď mixed, nebo by to zahlásilo, že neexistují. Tímhle způsobem je možný přidat různé knihovny a podobně, které se taky analyzují a v rámci toho sestavování kontextu se pak zohlednějí. Je možný hlásit neanalyzované šablony, to se hodí, když to postupně doplňujete do aplikace a nevíte, jestli se vám povedlo pokrýt všechny šablony, které v aplikaci máte, jestli vlastně to všechny našlo, že se mají rendrovat, protože to rendrování a ta analýza začíná na straně PHP, kde se hledá, co se rendruje, s jakým kontextem a může se stát, že tam nějaká šablona bude jakoby osiřelá, že to automaticky nenajde, jak se má rendrovat a to Report on Analyze Templates vám zahlásí, který ty šablony tou analýzou neprošly. Globální proměnný je taková pomocné nastavení, které vám umožní definovat nějaký proměnný, který chcete, aby byly definovaný v rámci všech šablon. Typicky se to používá, pokud máte nějaký atypický laté plugin, který do všech šablon předdefinovává nějaký proměny.
Jeden z problémů, na kterých se dá narazit, je, že někdy cesta k šabloně, která se rendruje, není z analyzovaného kódu jasná. Je to v případě většinou, když je tam nějaká proměna nebo volání metody, kdy my vlastně nevíme, co ta metoda nebo ta proměna obsahuje za konkrétně řetězec. Víme, že tam je nějaký string, ale nevíme, jaký. Pokud tohle se ve vašem kódu vyskytuje, tak jde ještě zapnout možnost resolve all possible paths, která funguje vlastně tak, že ty bloky té cesty, u kterých nejde určit obsah, se nahradí wildcardem a ten render se provede na všechny šablony, které odpovídají tomu wildcardu. To znamená všechno, co je comp, tečka, hvězdička, laté. V tomhle případě. Může to vést k nějakému false positive, protože to může mečnout nějakou šablonu, která se vám v tomhle případě nikdy reálně v aplikaci nerendruje. Takže na to pozor a pokud se to stane, tak je to potřeba pak nějakým způsobem dodatečně vyřešit buď ignorováním nebo správnějším donastavením těch parametrů. Pokud chcete analyzovat linky, tak je potřeba definovat, jakým způsobem se parametr linku mapuje na presentry v aplikaci. Je to možný buď zadat tím, že se definuje application mapping úplně stejným způsobem, jako se definuje v netkonfiguráku, a nebude použít presenter factory bootstrap, což je podobný mechanismus jako to latte engine bootstrap, nějaký PHPkový soubor, který vám udělá presenter factory, buď ručně, anebo si ji vytáhnete z kontejneru aplikace, což je za mě doporučované řešení, protože pak víte, že to máte nakonfigurovaný stejně jako v aplikaci a ta analýza odpovídá tomu, co to bude dělat v reální apce. Pokud ta analýza někdy nejde udělat úplně automaticky, což je spousta případů, kde je nějaký dynamický kód nebo je tam něco, co prostě ta statická analýza nedá, tak ten modul obsahuje i možnost doplnit a dospecifikovat, jak ta analýza má probíhat pomocí anotací. Základní anotace je PHP stan latte ignore. Tady použít nad proměnejma, volání metod, renderama, metodama i celou třídou. Když něco tímhle způsobem označíte, tak z pohledu toho modulu, který analyzuje latte šablony, jako kdyby to tam nebylo. Úplně se to ignoruje, to znamená třeba to přiřazení té proměny, jako kdyby tam vůbec nebylo a bude to hlásit, že ta proměna není definovaná. Typicky je to v případech, kdy vy tam máte nějaký kód, který něco přiřazuje, ale vlastně reálně v té aplikaci se to neděje, protože to je nějakým způsobem ošetřený, aby se ten kód nespustil při renderu té vaší analyzované šablony. PHP stan latte template anotace umožňuje definovat, jaká šablona se má analyzovat v rámci analýzy toho renderu, pokud to buď automatika nepozná, to znamená, je tam nějaký strašně dynamický kód, který vám vygeneruje cestu k šabloně, ale prostě statická analýza není schopná ten kód spustit a zjistit, co za cestu tam bude, nebo v případě, že ta analýza se prostě z nějakého důvodu plete a sahá vám i na šablony třeba, který nemá analyzovat. Když tam použijete tu anotaci, tak se budou analyzovat jenom ty šablony, které takhle definujete, případně tam můžete přidat, že se analyzují nějaký dodatečný šablony, který třeba ta analýza nenašla, tak takhle jdou dospecifikovat, že se s kontextem v tomhle bodě mají analyzovat taky. PHP stan latte var, ta dodefinovává čistě typy proměnných. Pokud statická analýza z nějakého důvodu si typ proměny spleté, dělá ho málo specifický nebo podobně, můžete použít tuhle anotaci a pak v rámci té analýzy se to bude chovat, jako kdyby do té šablony byla ta proměna přidaná s tím typem, který jste takhle explicitně uvedli. PHP stan latte komponent je v podstatě to stejný, ale pro komponenty. To znamená, pokud třeba create komponent něco, vám z nějakého důvodu nebude správně určovat typ, může se to nastávat hodně v knihovnách třetí strany, které používají nějaký atypický způsob vytváření komponent a přidávání do presentru přes nějakou magii,
tak tímhle způsobem to jde dodefinovat, že tam ta komponenta je a jakýho je typu. Tak, tím se dostáváme k tomu, co to zatím neumí. Neumí to zpracovávat podmínky. Vždycky, když se bere ten kontext, tak se bere kontext celý metody. Bez ohledu na to, že tam jsou třeba různý prováděcí větve v rámci nějakého ifu, vždycky se pozbírá kontext z obou větví toho ifu. Nepřišli jsme na způsob, jak v rámci statické analýzy by šlo tohle odlišit, protože to není interpreter. My máme jenom to info ze statické analýzy a o typech, který zná PHP stan, ale nespouštíme ten kód jako takový, aby jsme byli schopni analyzovat, jakou přesně cestou to v každém případě projde. Nějaký složitější výrazy, které obsahují proměnné, výsledky volání, metody s parametrama a podobně, neumíme vyhodnotit. To znamená, když se takovéhle věci vyskytují buď pro přiřazení proměnných, a nebo větší problém to je pro sestavení cesty k šablonám, tak my to neumíme vyhodnotit a je to ve spoustě případů potřeba řešit právě tím, že se tam explicitně uvede ta anotace. Kontejnery formulářů. Formuláře v NET můžou být mnohaúrovňový a jednotlivý inputy můžou být přidávaný do kontejnerů, kontejnerů v kontejnerech a podobně. Tohle zatím neumíme analyzovat, protože my, když se přidává input do kontejneru, tak my nejsme schopni sbírat informaci o tom, který ten kontejner to je. My víme, že to je objekt typu kontejner, ale nevíme, jak se jmenuje, aby jsme to mohli nějak dále líp analyzovat. To znamená, zatím je to řešený tak, že jakýkoliv input předaný do jakýhokoliv kontejneru se tváří, že je ve všech kontejnerech. Nespracováváme zatím makra var type a template type, který LaTeX podporuje pro definici typu proměnných, ale v rámci kompilace se ta informace uvedená v těchto makrech ztratí. Ona se nedostane do té zkompilované šablony, takže my s tím ani pak nemůžeme dál pracovat. Připravujeme nějaké řešení, jak buď to uvést přímo do LaTeX. Je na to už draftnutý pull request, ale zatím není dodělaný přímo do LaTeX. Případně to zkusíme zatím provizorně vyřešit nějak v rámci téhle naší extensiony, že bychom předefinovali, jak se tyhle makra zpracovávají, aby jsme tu informaci z nich byli schopni používat. A co zatím neumíme a co se někdy používá je, že v rámci jedné aplikace může být několik různých LaTeX engineů. Celá ta analýza vždycky jde s jedním enginem, ale pokud používáte třeba jiný engine na renderování uživatelského rozhraní a jiný engine na renderování e-mailů, tak si to s tím zatím neporadí. Všechny ty věci jsou nějakým způsobem řešitelné do určité míry, ne úplně všechno, ale do budoucna se pokusíme to co nejvíc vylepšit. Tak, to je všechno. Děkuji za pozornost. Díky. Díky, Martine. Poznamenal jsem si 4 takové jako poznámky, tak ještě jednou teda jako jsem netušil, že to jde udělat až takhle daleko hluboko, takže za mě jako velký klobouky dolů, protože vím, že když jsme se před, já nevím, 2 lety bavili na NET Campu ještě, že vlastně tohle to by bylo dobrý tam nějak jako dostat, tak mě nenapadlo, že za 2 roky se to dostane až fakt takhle daleko, i když tam jako sami víte, že ještě možnosti kam dál jít jsou, tak ale mi přijde jako, že už to není takový to, jak jsi to právě na začátku zmiňoval, to velice naivní implementační řešení, ale že už to je fakt mazácký řešení. Jako my už to reálně používáme na našich projektech v rámci buildu. A pomáhá to chytat bugy. Za mě je taková otázka, vlastně mám tady popsáno komponenta, jestli je definovaná v rámci celého kontextu jako té aplikace, anebo si ty komponenty ještě nějakým způsobem přiřazujete vlastně k těm jednotlivým presentrům. Protože já vlastně můžu mít nějakou přihlašovací komponentu, kterou budu mít v nějaký traitě, kterou chci používat na vícero místech, ale pak tam mám třeba komponentu nějakého specifického formuláře, tak jestli je tam i ten kontext toho vlastně presentru, anebo je to vlastně v rámci celé aplikace ta komponenta. Komponenta aspoň je jednou registrovaná. Ne, je to v rámci toho presentru. Vždycky ten kontext se sbírá od toho vstupního bodu. To znamená, když ten vstupní bod, který zrovna analyzuju, je
nějaká akce toho presentru, tak já sbírám komponenty, které jsou definované v tomhle presentru, buď pomocí nějakých metod create komponent, nebo v konstruktoru toho presentru jsou přidaný jakoby explicitně přes add the component, případně je to v nějaký traitě, která používá ten presenter, anebo je to v nějaký metodě, která se zase někde v tom presentru, a nebo v rámci té akce konkrétní volá. Jasně, super. K tomuhle taková jako doplňující otázka, jak řešíte handly, jestli vůbec řešíte handly, berete jako další jako vstupní bod a pracujete s nima vlastně v trošku jinak, nebo je zatím ignorujete? Handly zatím neřešíme. Jasně. A pak tady mám, jaký use case je, že by jsem si nedefinoval ten Latte engine v té konfiguraci, ale chtěl bych to definovat pomocí toho PHP, kde tam je nějaká, že mě nenapadá vlastně jako ta přidaná hodnota, proč bych to chtěl jako psát vlastně jako kódem. Je to pro ty případy, kdy ta konfigurace není schopná pokrýt úplně všechno. Třeba když by tam byla extension, která má nějaké závislosti, které je potřeba inicializovat, přidat do nich nějaké parametry, nebo prostě ten inicializační kód, když není jenom vlastně bezparametrický konstruktor pro tu extensionu, tak to nejde udělat v rámci té konfigurace. Takže tam by bylo použitelný ten PHPkový kód, ale my to skoro všude používáme tak, že si vytahujeme ten Latte engine z kontejneru aplikace, přímo kde je nastavený stejně jako v té aplikaci. A třeba příklad nějaký takovýhle extensiony, na kterou jste narazili a kvůli který to takhle jako taháte z toho engineu? Z toho kontejneru teda, pardon. To tahání z toho kontejneru je spíš z toho důvodu, aby ta konfigurace byla právě vždycky stejná. Jasný. Protože pak se může stát, že člověk jakoby si to pro tu analýzu nakonfiguruje správně, v aplikaci špatně a tuhle chybu nemá. Jasně, tam prostor. Jo. A jenom příklad nějaký extension, který byl tenhle jako problém, tak byl nějaká to byla, ale teď si nespomenu, co přesně to bylo. Nevadí. Pak tu mám ještě poslední dvě otázky, pak dám slovo Srigimu. Jak moc je náchylný ten postprocessing úpravy toho kódu na změny vlastně dalších verzí Latte, abyste vlastně jako vydá se nová verze Lattečka a najednou jako celý se to zhroutí, nebo už to tak jako připravený, že snažíme se to dělat co nejvíc univerzálně, ale už jsme zažili to, že nějaký drobný změny v Latte nám to rozbily a museli jsme to přeimplementovat. Funguje to vlastně přes Nikit z PHP parser. Jasně. Takže uděláme si abstraktní syntax tree, s kterým pracujeme. Jo, není to náchylně na úplně nějaký jako vyloženě drobný změny, který nemění ten syntax tree, ale pokud třeba Latte místo volání jedné metody začne volat nějaký helper, který uvnitř udělá nějakou logiku a volá pak tu původní metodu, což se teď nedávno stalo, někde v rámci formulářů se prostě začal používat nějaký helper, aby ten zkompilovaný kód byl o něco kratší a nebyl vlastně repetitivní v rámci každého toho zkompilovaného inputu, tak v tomhle případě se to rozbije a my na to vždycky musíme reagovat tím, že to nějakým způsobem doupravíme, ten preprocessing. Podmínkujete. A pak proč jiný engine pro e-maily a pro stránky? Je to možná jenom kvůli těm extensions, který by si načítal? Nebo je tam ještě nějaký jiný nápad? My v naší aplikaci to máme z toho důvodu, že tam používáme nějaký extensiony, které jako v rámci aplikace nemají smysl a jsou jenom v rámci toho e-mailu. Uh-huh. Nebo chceme, aby se to chovalo při kompilování toho UIčka a mailu trochu jinak. Třeba s ohledem na odkazy, tak když se vždycky generovaly absolutní cesty, když je to v e-mailu. Jasný. Mně to došlo až potom, že vlastně to není jenom o verzi Latte engineu, ale je to vlastně i hlavně o tom setupu, hlavně který extension si do toho dám. Jasný. Tak jo, za mě jako vyčerpávající odpovědi na mých krásných pěch otázek. Děkuji. Sergi, ty máš nějaké otázky? No, ta prednáška byla tak dobrá, že všechno bylo skoro zodpovedané už počas něj. Strašně moc ma oslovili, teda kontrola
odkazov. K tomu mám takú otázku, závisí to nejako na routeri, na jeho nadstavení alebo na tom, aký človek používa router? Ne, mělo by to používat záviset čistě na presenter factory, protože vlastně router do tohohle vstupuje v jiný fázi toho cyklu. My neanalyzujeme odkaz jako už tu samotnou URL, ale ten parametr, který se předává do metody link, který vlastně nejde přes router, ale je už výsledkem routeru. Jasně. Vy analyzujete vlastně volanie tej metódy, dá sa povedať. A čo som sa tak kúkal do GitHub repozitára, dnes je ako hlavne v tých javascriptových frameworkoch populárne, že repozitár obsahuje zložku examples. A to nadstavenie je také dosť bohaté, možno taká idejka, že by sa tam ten adresár pridal, alebo ste otvorení, keby niekto poslal podobný pull request, že určitě. Na konfigurovanou nete. Budem rádi za každý pull request, nebo když někdo bude chtít nějakým způsobem k tomu přispět. Jasně. A hledáte nějaké hlavy? Nějaký head hunting? Jako, když se někdo bude chtít zapojit, budeme jenom rádi, protože teď to vlastně řešíme s Michalem jenom my dva. A budeme rádi, když to jednak lidi začnou používat na víc projektech, aby se zachytilo víc nějakých okrajových případů, který nemáme pokrytý. A nebo když nám někdo pomůže to dál vylepšovat, protože máme poměrně dost jako nápadů nebo víme o nějakých věcech, které zatím nejsou dořešeny a dořešit by se daly, ale není na to úplně čas se tomu věnovat. Takže když by někdo se chtěl zapojit, tak budeme fakt jenom rádi. Jasně, super. Super, tak díky moc, Martine, díky Srigi a někdy třeba i offline v Brně na viděnou. Ahoj. Ahoj. Yeah.